Čau rybomaniaci, já vás zdravím u dalšího dílu pořadu Rybomány na rybách. Dneska máme před sebou asi nejdelší trasu vůbec. Jedu až na dalekou Moravu za mým kamarádem Michalem Běnem, který nás vezme na jeho oblíbený úsek řeky a údajně by to mělo opravdu stát za to. My se na to moc těšíme, máme před sebou dlouhou trasu, takže jedem. Tak jsme asi 30 minut před cílem, kousek před Brnem a auto nám vypovědělo službu. Čekám na Michala, abyste věděli, že jsem opravdový rybomaniak, tak sice už mám domluvenou na odpoledne odtahovku, ale prostě už jsem skoro tady, ryby jsou silnější, takže auto nechávám tady, odtahovka přijede odpoledne, do Bugejce projedeme pěkně na odtahovce, tady s Tomášem, ale teď čekáme na Michala a pojedeme na ryby. Zachránce. Dobré dopo. Čau. Kámo, jak to tam máš nadspat? Takovýhle vybavení jsem na rybě ještě fakt nepotřeboval. Dvě kola a babeta. Dvě auta. Já doufám, kámo, že tam budou metrový parmy normálně takhle vyřazený vedle sebe. Já taky doufám. Tak já myslím, že proto jsem sem jel, ještě mi to umřelo auto, ty vole. Ty jsi mi vyplakil, ty vole. Jaký máš pěkný teď. Tak co tak? No, co tam nedostaneme? Tam? No, tak asi jedno kolo dáme do druhého auta. A nebo taky možnost. To je taky možnost. No, tak jeď, tak na tom jeď. Jo? Tak na tom jeď. Že no, jasně. My to neumíme, ale to no. Máš mi skočit do auta, můžeš, ne? No. Máš tu řidičák. To je stroj, co? Jsem říkal, tohle bude takový jiný díl trošku. Nebude to ani tak o rybách, ale takový. Víš, jako takový ty týpci, co jezdí ty trabanty přes Afriku, tak. No. Tak to taky tak bude. Takový trošku cestopisný. Nic, tak jedeme. Jedem. Tak Michale, po dlouhých obstrukcích jsme u vody, ale ještě nejsme v cíli, viď? Vypadá to tak, teď pojedeme ještě takových 10 kilometrů. 10 kilometrů? Maximálně 10 kilometrů. To jsem neujel ještě od dětství na kole. Fakt? A ty jsi říkal, že na babetě nás vemeš do závěsu, ne? Jo, můžeme to vyzkoušet. Ne, já si dělám srandu. No tak počkej, tak bude to sranda, jako já s tím jednodílem, to se moc těším na tom kole, tak no. 10 kilometrů to bude prča. To bude sranda. Ach jo. Kam po cestě ještě jsou nějaké pěknější místa, ale takový ten hele, největší bude, že se mi posede auto, všechny tyhle obstrukce a pak uděláme zero. Ne. To si myslím, že tady je velká šance. Jdeme na to? Jdeme na to. Konečně jsem tady! Michale, to byl fyzicky nejnáročnější příjezd k vodě, co jsem zažil. Ještě on si válí pěkně zadek na babetě, jo? Mě dá tady nějakou vykrákanou hapinu. Kameramán si pěkně na elektrokole a já to odřel. Nož. Ochu, mrtvej jsem, ale vzal jsi mě na nádherný místo. Co budeme chytat, Michale? A hlavně se pokusíme o parmy. Pokusíme se o parmy. Já se přiznávám bez mučení. Nikdy v životě jsem parmu nechytil. U nás na jihu jako asi nějaký místa taky jsou, nikdy jsem se na to nespecializoval a nikdy jsem ji neměl na háčku ani třeba jako omylem. Prostě já vím, že jsou tady vody v Čechách, kde je jich dost, u nás to prostě tak asi úplně není, možná to jenom neumím, ale tak doufám, že si ji chytnu. Co budeme používat? Já s tím počítám. Uvidíme podle toho, jak to půjde, vyzkoušíme za začátku hned gumy, nějaké těžší hlavičky, protože většinou ta parma je u dna. Sice jako vidí vám i jako, že třeba ze sloupce z hladiny, jako že to vezme, ale zkusíme na klasiku prostě velkou. A ty si dal teda pořádnou hlavu, 18 gramovou. 18 gram. Wow. A ty si říkal, že to zkusíš teda takhle úplně těžkou, já zkusím nějakou lehčí třeba? Můžeš zkusit třeba kolem těch 10 gramů. Kolem těch 10 gramů, 12? Tak, vyloženě okay. Na dno nechat dopadnout
a potom prostě jenom poťukávat, jenom špičkou třeba občas domotat, jak třeba když chytáš pstruhy v zimě vlastně ve sloupci, aha, tak tohle vlastně odno. Aha. Vlastně jak to klepe odno, tak... To jiláka. Tak jiláka. Většinou ty pármy vlastně jezdí potom dně v tom proudu a vlastně různé ty chrostíky, larvy a tady tohle jo, vlastně sbírá. Jo, jo. Takže prostě nějakou menší gumičku, těžkou hlavu. Já mám teda takový tenčí prut, ale doufám, že to vydrží nějakou metrovku. To určitě. Takže my máme navázáno, Michale, půjdem k vodě? Jdem na to. Nemůžu se dočkat. To nejradši bych tam skočil teda. Vem si ten lepší flek, kámo. Řekni mi. Ty máš menší nástrahu. Vidně běž tady níž. Jo, viď. No. A normálně, klidně až skoro na druhou stranu. Tam třeba, jak máš na druhé straně ten vracák. No. Tak tam. Hodíš to tam a to ti vlastně tady ten hlavní proud, on ti to stáhne tu nástrahu a pěkně ti to půjde tak do oblouku a bude ti to vlastně kopírovat ty proudy. Trhá se tu hodně? Ani ne, tady máš písek, tady podél břehu máš kameny. Tady vlastně nějak potom začínají kameny, co jsou jako větší. Teď ti zalovil přímo před tebou bolen. Tak 5 metrů před tebou, jsou tam... Kámo! Lovu zdar. Petru zdar. Petru. Já říkám lovu. Viděl jsi ho? Napravo. Tak přímo přede mnou tady teď několikrát zalovil obrovský bolen. Takže já jsem to okamžitě přebil z té gumy na malýho oblírka pod hladinu. A zkouším ho chytit, protože to vypadalo fakt na pěknou rybu. Byla by skvělá. Bolen chytám strašně rád. Ryba! Tak aspoň tloušť. Nakonec přece jenom ryba první. Už to vypadalo všelijak. Nakonec máme první rybu. Ryb tady kolem nás skáče mraky. Spoustu je tu zálovů. Je to neuvěřitelné místo. Je tu určitě hrozně ryb. Ale z nějakého důvodu dneska vůbec nespolupracují. Michal říkal, že jenom jednou jedinkrát zažil, že by tady chytil zero. Tak zatím nás zachraňuje tenhle tlouštík. Doufujeme, že není poslední, že se nám ještě něco podaří. Tohle místo je určitě opravdu bombastický, ale znáte to moc dobře, prostě někdy to nejde. A doufám, že se to tímhle tlouštěm zlomí, takže čau. Čau! Já skoro jsem šel za ním. Dřív než on. No, malej oblírek. Michal zkouší gumy od začátku. Já jsem tam dal teďka takovýhle oblírka, co chodí kousek pod hladinou. Je skvělej, mám ho hrozně rád, lidi, co sledují moje vlogy. Tak víš, že na tohohle oblera jsem vlastně chytil toho obrovského, nebo relativně velmi velké tlouště. Chytám na něj často, tenhle v jiný barvě, jsem si teďka pořídil. A Michal zkouší gumy, takže ten zkouší pořád ty parmy, nějaký ryby u dna. A já jsem se rozhodl to vyzkoušet takhle. Standard! Hezky! Yes! Tak. Sandátek, kámo. Jaký má zuby? Yes. Tak oblírek začal válet, kámo, tady. Tak, hned po bolenovi. Malej krásný sandátek. Vzal mi to na toho samýho oblera. Mám velkou radost. Tak jsme to zlomili? Zlomili. Zlomili. Tak pojď. Směra místa rybajstá. Yes. Tak ještě parmu, kámo. Teď tu parmu. Teď tu parmu. Malý tlouštík. No jo. Jako oblírek, kámo, začal úřadovat. Tak jo.
Nazdar. Tak co, kámo? Čekal jsi to jiný, viď? Dneska je to slabší. Ale tak dneska je to slabší, jindy to zase bude lepší prostě. Přesně. Tak důležité je, že jsi chytl rybu. Já si myslím, že on chytá bez háčků, aby si nepropálil místo. Aby tady nevytáhl tu Parmu za Parmou a pak tady nestál ligy, viď? Ne, tak něco se chytlo, ale zase jo. Na druhou stranu, víš co? Já jsem potom změnil strategii na, dejme tomu, menší, běžnější ryby, no. Malým wobblerem. Ty pořád zkoušíš gumu, takže jsi zůstal věrný té Parmě, takže ono se to nedá takhle brát, že jsem nachytal víc, tak je chytám úplně jako jiným způsobem. Zůstáváš s tím u gumy? Asi jo. Tamhle je nádherný místo, vůbec nechápu, že jsem tam nic nechyt. Ne, ani ale potom. Já jsem říkal opravdu, Michale, já nevím, jestli jsem někdy v životě viděl takovouhle rybí aktivitu. Bez ohledu na rybí druhy. Tamhle všechno. Prostě nalítne sumec do rybiček, tamhle zaloví bolen, prostě. To je neskutečný. Já mám fakt pocit, že by se měli tahat rybu za rybou, ale prostě dneska ale... je očividný, že ty ryby jsou chytřejší než my, nebo se jim prostě nechce. Nebo prostě, já nevím čím, no, čím to je. Mají tady možná tolik potravy, že vůbec nemají chuť na nějakýho wobblera, prostě. Je to brutál, je tady fakt neskutečně jako ryb. Nebo se stydí před kamerou. Co? Nebo se stydí před kamerou. A nebo kamerou. Se stydí před kamerou a brali to jen ty malí, ty jsou ještě hloupí. Ano. Malý sandátek a dva tlouštíci, no. Hele, ale máme ještě, kolik máme, že já se podívám, kolik je hodin. Máme ještě 3/4 hodinky, pak musíme mizet. To ještě není málo. To jde. To bys mohl ještě se pochlapit. Vyvinul jsem na tebe teď tlak? Takový střední. Tak my jsme se vrátili zpátky pod jezd na poslední půl hodinku. Michal to nevzdává a zkouší tu Parmu, viď? Snad se podaří už, no. Už by jako mohla. Už by mohla. Už by mohla, jinak jako normálně na večer tady spíš chytám. Jsem zdrápanej, poštípanej, spocenej a když si představím, že mě ještě zpátky čeká nějaký 10 km na tom kole, tak tady asi zůstanu normálně. Ach jo. Yes! Hoši, já ho dostal! Yes! Podběrák, hoši! Takže... Celý den se o ním snažím, tady mi lovil pod nohama, celý den! Takže já jsem tady dneska na podebírání. Yes! Pěkná práce. Jo! Yes! Vy si neumíte představit, co tady ty bolení dělají, to je neuvěřitelný. Nakonec jsem zkusil, já vám to ukázat. Takovýho správnýho wobblera, očividně. Tohle je možná 10. nástraha, kterou jsem zkusil na první hod to vzal. Mám obrovskou radost. Tak jo, tak, krásný bolen, mám obrovskou radost. Jdeme s ním zpátky do vody. A už jede. Tak čau. Yes. Ten mi dal. Je to dobrý. Žádný bolen mi takhle ještě nedal zabrat. Na první hod prostě očividně chtěl tu správnou věc. Ale přišel, to je hlavní. Přesně tak. Michale, uběh nám čas. Jak se cítíš? Doufám, že nejsi smutný. Já jsem nadšený, spokojený. Nadšený. Nejel jsi sem na prázdno. Je to tak. Já jsem právě doufal, že nebudeš smutný, protože známe to všichni. Prostě, hele, kdokoliv se bude chtít podívat na tvoje fotky, víš, že prostě chytáš krásný ryby, víme, že chytáš i z téhle řeky, i z jiných. Prostě hol, dneska se ta škyskina usmála na mě. Na druhou stranu, ty si pořád se snažil drkit ty Parmy. Já jsem to vzdal velice záhy a šel jsem po celou dobu po bolenovi, kterýho jsem chytil na jeden z posledních náhozů. Tak tam máme krásný příběh. To jo. Hele, já jsem strašně rád, že si mě sem vzal. Je to tu opravdu nádherný. Strašně jsem si to užil. Není divu. Ale opravdu krásná voda. Je vidět, že opravdu tady bude hodně ryb. Ale hol, byl to den, kdy to nešlo úplně tak dokonale, ale na druhou stranu, víš co, já si říkám, rybu má ne na rybách,
ukazujeme tu rybařinu takovou, jaká je. Přesně tak. I kdyby jsme chytli nic, tak bych to stejně vydal, protože prostě to k rybařině naprosto patří. Nakonec to nic nebylo, moc jsem si to užil, strašně kvůli zkušenost, bylo to nádherný. Věřím, že se za tebou ještě určitě někdy vypravím, jestli budeš chtít. No to minimálně letos jedno. budu moc rád a dáme jim na prdel, konečně, já chytnu svoji první parmu. To doufám. Michale, my jedem, já počkám na otávku a jedu do Bugies, doufám, že to nebude nic vážného za týden Norsko. Já ti když tak půjčím babetu. Jako. Půjčím babetu do Norska, fajn, super, domluveno. Hele, bylo to parádní, měj se krásně, jak se kdeří. Čus, ahoj. No a protože je mi jasný, že jste určitě zvědaví a psali byste mi a ptali byste se, jak to dopadlo s mým autem, tak na vině byl špatný startovací kabel, který mi odešel během jízdy po dálnici. Takováhle blbost, ta oprava byla ve finále levnější než ten odtah, mě vlastně úplně zastavila, auto běželo na 3 válce a nemusím jít dál. To znamená, opravilo se to, vy už víte, že Norsko jsem týden po Tomském úspěšně absolvoval. Zaplať pámůh, že se to stalo u Brna a ne v Norsku. Takže vlastně takový štěstí, neštěstí, tak bych byl ale rád, kdyby se mi tyhle věci už vyhejbaly. A no já doufám, že se vám video líbilo s Michalem, jestli jo, budu strašně rád, když tomuhle kanálu dáte odběr. A my se uvidíme u dalšího. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.